Mistry České republiky v Disco Dance. Ano, je to tak. Aneta Kinčlová a Martin Paděra, přátelé, to je duo, které je zvyklé na podstatně větší přivítání. Je to skutečně mistrovský taneční pár. Ukáží fantastické věci a o tom se teď přesvědčí Česká Cebová. Jdeme na to! Disco Duo Dance! Tancích duo, disco, dance. Já jsem na diskotekách nejradši tančil ploužák, no myslím, že na mistrovský titul bych to nedotáhl. A ty zase umíš tu svoji osmičku, Honzo. To je pravda, ale teď, přátelé, pozor.